Dobrý večer, vážení přátelé, středeční večer a dnes pro ty, kteří sledují naše programy dopředu, tak to není novinka, pro ty, kteří se nechávají překvapit, tak tady máme dneska milého hosta, opět po nějakém čase Ivana Kratochvíla. Ivane, vítej, jsem rád, že se zase můžeme tady popovídat. Děkuji za krásné přivítání, přeji tobě, celému rádiu i všem posluchačům krásný, slavnostní, sváteční večer, když je dneska pracovní den, ale jsme mezi svátkama, tak si to ještě užívejme. Ono, hodně lidí si bylo dovolený, že aby to protáhli. Ivane, my oba dva jsme lidi, kteří hodně pamatujeme. Máme toho, já o něco víc, máme toho hodně za sebou a poměrně dost před sebou. A řekl bych, že toho před sebou máme víc toho nedobrého, než toho dobrého. Jak si trávil vánoční svátky a jak si byl spokojený s tím, jak je trávili lidi podle toho, jestli čteš ty diskuze na těch sociálních sítích? Zkrátka, jak na tebe působili? Ty jsi duchovně založený od člověk, i když jsi voják. Je to takový poměrně pro mě aspoň dost neobvyklé, aby voják, podplukovník, aby byl zároveň duchovně zavěřený. Zkrátka, jak si prožíval, jak na tebe působily letošní Vánoce a vůbec ta celková situace, která musela vás, vojáky, obzvlášť iritovat, mám na mysli, tu nešťastnou válku. No, teď si zamotal strašně moc věcí dohromady. Já vím, aby si mohl povídat. Já začnu těma Vánocema jako takovejma. Vánoce jsou nádherná příležitost pro lidi, aby si srovnali svůj vlastní život, aby si srovnali to, čím ve světě jsou, jak se k tomu světu chovají a jak se chová svět zpátky k nám. Jo? Protože ty Vánoce, to je vlastně takový moment, kdy dobře, z náboženského hlediska se slaví narození Krista. Když na to kouknu z pohledu ateisty, nikdo nedokázal, že se ten Kristus zrovna narodil v tomhle ten okamžik. Nicméně, je to den, který je komplexně symbolický, protože teď máme vlastně nejdelší noci. Obrací se ten svět, který šel vlastně celý podzim, začátek zimy, který šel vlastně do temnoty, tak se obrací z temnoty ven. To znamená, je to příslib něčeho nového, krásného, světlého. Je to příslib toho, že někdy vykvetou kytičky, že budou stromy obsypané ovocem, že budou žně, že bude krásně, že bude říje, jo? Že budou sami ty krásné pozitivní věci. Nicméně teď musíme uzavřít to, co máme za sebou. Prostě projít tou symbolickou temnotou, aby jsme mohli jít k tomu světlu. A to je dobrý se zastavit, otočit se a zeptat se sám sebe, protože nikdo vás nezhodnotí objektivně nebo lépe než protože nikdo nezná vaše pohnutky, jako prostě co člověk chtěl, nechtěl, udělal schválně, udělal omylem, ublížil, aniž by chtěl, ublížil, možná ani si to neuvědomil, že ublížil, na druhou stranu ani si to uvědomil, tak třeba někomu strašně pomohl. A podívat se zpátky a říct si, jsem schopný a ochotný říct sám sobě, no, tak to zvlád. A nebo nezvlád. A přiznat si to. Tohle to jsem prostě nezvlád, tohle jsem podělal. Ale už je to krok k tomu, aby se prostě s tím dalo něco dělat, aby se prostě mohlo do toho světla jít, říct, aha, tak tohle to fakt se mi nepovedlo, tak buď začněme od znova, nebo jdu a omluvím se, poprosím o odpuštění, to všechno k těm Vánocům patří. Je to, no právě, o pokoře. Ano, přesně, je to o pokoře. Je to o zamyšlení, jak si krásně pro tady řekl teďka. A jak na tebe působí v posledních několika desetiletích, já bych řekl, že tak 40-50 let už to je,
že se nám tyhle ty duchovní svátky, narození Ježíše Krista, narození člověka, protože on skutečně existoval a on skutečně, a je úplně jedno, jestli se narodil v roku 3 před naším letopočtem nebo 2 po našem letopočtu, jak se tam jsou různý ty data, ale on skutečně na tisíciletí převrátil myšlení lidí. Takže jak se díváš na to zkomercionalizování těch duchovních svátků vánočních na pustý kšeft, ty na lidi útočí ze všech stran reklamy a nabízí se jim půjčky na Vánoce a já nevím všechno možný, jak to na to působí? Tohle to jsou věci, které jsou doslova do písmene nelidský, protože lidi, kteří o tomhle tom rozhodují, ty nezajímá, jestli ten člověk, na kterého se působí, a ta propaganda je velmi účinná. Jako, říkejme si, co chceme, když za někým přijdu a řeknu mu, jsem strašně rád, že tě vidím, máme Vánoce, tak každý čeká, no dobře, a co máš v ruce? Jo, podvědomně, protože to tak je, každý chodíme s něčím v ruce, ale teď to nejkrásnější, co člověk může dát, je dát sám sebe, svůj vlastní čas, svoji vlastní energii, prostě prospět, já můžu prospět tobě. Jo? V tom je ta podstata těch Vánoc. Jenomže ano, jsme takhle deformovaný a nejhorší je, že pokud ještě dáš dárek jako fyzický dárek, tak zaplať pánbu za to, protože si musel ten dárek tomu člověku vybrat. Musel si vybrat něco, co si ty myslíš, že jemu se bude hodit. Co si ty myslíš, že jemu prospěje. To znamená, musel si sám sebe vložit do toho dárku a chceš mu udělat radost. Ano, ano. Průser je, když se netrefíš a ten dotyčný ti to hodí na hlavu. Pokud je to dospělý člověk, tak ti to na hlavu nehodí, protože v tom vidí to, že si tam tu symboliku, ano, to ano. Úsilí. A když to není dospělý člověk a je to magor, no tak jako... Ale oni i dospělí lidi, některý tohle to dělají, ano. No, i dospělí jsou magoři, no. V podstatě tady mě nejvíc vadí, že právě, ty jsi říkal, už to vešlo do všeobecné zvyklosti, když někdy někdo přijde a nemusí to být zrovna o Vánocích, tak musí něco mít v ruce. Musí něco přinést. Já jsem tohle nikdy nebral. Já jsem vždycky, když jsem chtěl někoho vidět a stál jsem u toho člověka, tak jsem nečekal, že by přinese já nevím nějakou tadyhle dobrutku nebo nějakou věc. Já jsem se těšil na něj, že si s ním popovídám na jeho myšlenky, na jeho přítomnost. Stejně tak, když jsem někam jel. Ale ta společenská potřeba převýšila, nebo taková zvyklost převýšila tyhle ty duchovní stránky, takže člověk musí se chovat jako všichni ostatní, jít se s tím stádem a taky musíš něco přinést. No. Ale furt, aspoň když je to věc, ale nejhorší, co může člověk udělat, je, že vytáhne peněženku a dá tomu dotyčnímu peníze. To je prostě, já si tě kupuju, jo? To už není o vztahu, o lidství, to je o tom, já si tě kupuju. To znamená, v tom okamžiku toho druhého degraduješ na zboží. No já to vidím jinak, Ivane, já v tom vidím jiný aspekt ještě. Uh-huh. A jeden aspekt je ten, co jsi říkal, ale druhý aspekt, vem si, že 60 až 70% dárků, kterýma obdaruješ někoho blížního z lásky, jsou dárky, které jsou nevhodné. Mm-hmm. Který ten člověk za prvé nepotřebuje, za druhé se mu nehodějí a za třetí, a to se taky stává, je to jenom další krám do baráku. A takový dárek má funkčnost pouze v ten okamžik, kdy je daný. 2 minuty potom, co je ten dárek daný, tak se na něj zapomene, protože je nechtěný. Není. Když to? Když víš, a je to, aspoň já to tak vidím, vztah rodiče k dětskám, vnoučatům, takže ti mladí se perou se tím životem kor dneska a těch peněz moc nemají, tak jim nebudu kupovat kraviny. Tak jim řeknu, potřebujete tady nový dveře, když děláte tady, si představujete barák. No já vám nebudu nějaký boňavky kupovat. Tady máte peníze,
To jsou ty dveře, ale to je něco jiného. Sami. To je něco jiného. To už jim dávám kus těch dveří. No přesně tak, takhle to já zejdím. Dávám jim to, co oni potřebují. A to si mi tekon krásně otevřel cestu. No. V jedné nejmenované zemi, o které se nesmí mluvit, je stromek, na kterém si děti dávají přáníčka, co by strašně moc chtěli, ale nemůžou a nemají na to. Oni zavou tento stromek jolka. A ku podivu, člověče, zase jsou jiní lidi, kteří k tomu stromku chodějí a ty dárky plnějí. Mm, ano. Jo? A dostal se mi příběh ke mně, holčička, která chtěla strašně pejska, na pejska nebylo, samozřejmě, protože mladý rodiny všude to mají složitý, tak tahle holčička prostě si šetřila na pejska. No. Pak začaly ty ukrajinské události a holčička se rozhodla teda, že strašně moc chce pejska, ale že ví, že je důležitější, aby ty lidi, kteří tam jdou, tak aby měli pořádné vybavení, aby to... tak dala ty peníze do nějaký sbírky, koupili se za to nějaký požichy nebo co, a protože to bylo adresný, tak se vědělo, že tyhle ty peníze jdou, já nevím, Ivanu Ivanoviči, jo? Jasně, ano. No a když přišli jako k Vánocům, tak těmhle těm lidem nabídli, aby jim prostě, těm lidem, co dostali ty dárky od nich, aby jim poslali nějaký dopis. Tak ona napsala ten dopis, poslala to, a ty chlapi, když to přečetli a zjistili, že ta holka vlastně šetřila, já nevím, 3/4 roku na pejska a pak místo toho to vrazila do té sbírky, aby ano, měli to, tak ty aby jim pomohla, tak tyhle ty chlapi v těch, s prominutím, jak se to řekne slušně, sračkách, sebrali, udělali sbírku mezi sebou, koupili nějaký dárky, takový ty normální čokolády a to, a koupili pejska. Pejska. Hmm. Hmm. A poslali jednoho prostě, aby jí to osobně předal. A tady vůbec nejde o to, kdo kolik kam vrazil tohle, jo? Ale že ty lidi na sebe myslej. Ano, přesně tak. A to je právě to, že mně se taky nelíbí, tady máte peníze, jako něco si kupíte. Ale je přece daleko, řekl bych, smysluplnější. A já jsem byl o těch dveřích, protože v loni před Vánocem se mi tohle to stalo u mýho pravnoučka. Uh-huh. Byli mu 4 nebo 5, teď mu bude 6, tak mu 5 let. A když jsem se ho před Vánocem, když jsme tam přesně něho byli, on je rozumrada. On umí číst normální knížky, si čet, ani nebylo mu ještě 5 let. Jo. On už teďka, když nechodí do školy, teď bude až letos, teda po příští rok. A já jsem se ho ptal se Soňou, Jiříku, co bys chtěl k Vánocům? No a protože rodiče předělávají domek, koupili si na hypotéku domek, a protože ta hypotéka neměli tolik peněz, aby si koupili hotovej, tak ho předělávají. Uh-huh. Koupili si starší domek a předělávají ho. Takže mu udělali pokojík. A teď si představ, že tenhle ten 4letej, skoro 5letej kluk nám řekl s vážnou tváří, když jsem říkal Jiříku, no Soně se ho vlastně ptala, co by si chtěl k Vánocům od Ježíška? Babičko, já bych chtěl dveře do pokojíka. No my jsme byli od necelého 5 let dítěte, no, my to, jsme to byli nečekáš. Sokovaný. Ano. Já povedám, proč? No, tatínek mi udělal pokojík hezký a já tam nemám dveře a já bych tam chtěl mít dveře. Protože to nestačí, že oni ty dveře neměli na to. No, to není jednoduché, ale... No. Takže dostal k Vánocům nové dveře. Ale protože je kravina kupovat dveře, když mají třeba jiný vkus, tak jsme věděli, kolik ty dveře stojí. A ne, to se musí dělat do celého baráku najednou. Přesně tak. Jo? Ale to je přesně ono. Prostě ty přispěješ na nějakou věc. Takhle se dělá, takhle to má být. Jo? A to už nedáváš peníze, to už si nekupuješ to člověka, ale skládáš se na nějaký dar, na který prostě jako on takový nemáš. No samozřejmě dostal ještě tablet a takovýhle věci, že jo, běžný dárky. Ale nás zarazilo se Soňou největší přání. Byly ty dveře. Chtěl mít dveře. Já si to neumím představit, že jiný vnuci
tohle je pravnuk. Takže by takhle byli. No tak já jsem žádný pravnouče ve 4 letech nešel to normální knížky, jak čte on. On si čekl normální knížky, jo. A takže já si pomně, protože já jsem taky čet od 5 let knížky normální. No a tak tady to je zase druhý příklad toho, že oni, ti mladí, ty peníze potřebují se točit, nemají tolik. Takže jsou vděční za každou takovou pomoc. A je to daleko lepší, než by jim člověk koupil nějakou kravinu. Jo, takže má no, nové dveře. Ano, tak to je dobře. Ta. No, takže takhle já zase vnímám tyhle to obdorovávání. Na druhou stranu, jak se díváš na svět, ve kterém žijeme? A srovnej ho, když jsi chodil do školy, když jsi byl malý kluk ty. A teď? No, když... Teď to možná bude znít blbě, možná až cynicky, ale já jsem měl krásný, radostný dětství. Přestože děda se pár let předtím vrátil z kriminálu, jo, přestože máma nemohla na vysokou, já nevím, co všechno, ale já jako dítě jsem měl radostný dětství, protože byl jsem u babičky, sebral jsem psa, vyběhl jsem do lesa, brouzdali jsme lesem, pak jsme tam měl nějaký kamarády, tak jsme prostě lítali po pastýřské stěně, ulice byla naše, jo, nikdo, žádný mobily, nic nebylo prostě. Ráno jsem vyběhl a v poledne jsme se někde najedli, večer, když se... Do tmy musíš být doma, ano. Do tmy se bylo doma. No. A prostě to fungovalo. Člověk si, to dítě si nedovolilo být prostý, protože stejně máma se všechno dozvěděla, ty ženský si všechno pověděli, sice Pavlače jsme neměli, ale stejně prostě ty informace tekly. Takže když se mi podařilo rozbít okno, tak jsem to taky neutajil a musel jsem vytáhnout ze spořínku hezky a jít ho koupit, jo, zaplatit a ještě se jí omluvit, že jsem se trefil do okna. Jo. To prostě normální klukovský dětství. Já jsem to dětství měl poválečný a navíc táta byl politický vězeň, takže my jsme měli bídu. A přesto jsme měli krásné dětství, mnohem krásnější než současní mladí, protože pro nás bylo největším trestem domácí vězení. Mm-hmm. Já jsem tenkrát si pamatuju, jak mi se něco provedl. Já jsem byl lotr a táta mi říkal, já jsem demokrat, já ti dám demokraticky vybrat. Buď týden domácího vězení, anebo dostaneš vařečkou přes zadek. On to řekl jinak, česky. Ano. A hádej, můžeš jednou, co jsem si vybral. No samozřejmě, přece nebudeš týden dřepět doma. Přesně tak, když byl krásně venku. No. To pro nás bylo strašný. A dneska bavil jsem se svým vnukem. Dneska by si šel k psychologovi a já nevím, no, kam to, ještě. To samozřejmě to nesmí. Ale teďka si vím, že ten můj nejmladší vnuk, když byl malej, dneska nejmladšímu mému vnukovi je dneska 26 let. Nejmladšímu. Nejstarší vnučce je 35. A vnučce. Mm-hmm. A ten, když byl malej, když chodil do první třídy, tak něco zprovedl a rodiče mu zakázali chodit ven a on na to řekl, a mě to nevadí, když ono je doma taky dobře, já mám počítač. No, ale kdyby ten počítač neměl, tak má absťák. Ale přesně tak. Oni ty dnešní děti už neumí komunikovat jinak než přes SMSky. Oni nechodí v těch partách, jako jsme byli my. Oni neznají to, co jsme měli my, když jsme řechtali party, které se spolu bojovali. Měli jsme krásné dětství. Víš, ono v těch partách se rozvíjela fantazie, protože to jsme si hráli na vojáky, na indiány, já nevím na co všechno. A prostě tam musela hrát představivost obrovskou roli, že? Protože furt jsme běhali po jednom a tom samém trávníku. A jednou to
tam stála indiánská vesnice, po druhý tam vedla fronta, po třetí tam bylo moře a stavili jsme koráb, jo. Ano. Ale protože tu fantazii jsme si vlastně podporovali v té partě. Ano. Dneska ty děti tu fantazii, řekněme si, utápějí v tom počítači, ale ta fantazie je řízená umělou inteligencí. Takže my jsme vymýšleli zábavu, oni se nechají bavit. Tak. Nevymýšlí nic, to je přesně ono. A tím pádem ta jejich inspirativnost, ta inovativnost, prostě ta kreativita, jak se říká, tak ta je vlastně potlačovaná. Ivane, další věc, která by mě zajímala, tvůj názor, víš, já nemůžu říct o sobě, že jsem pacifista. Já nemám rád násilí, nemám rád války. Uh-huh. Já jsem už za dob vietnamské války byl hippies, jo. Mašli korálky v dlouhých vlasech a na tričku peace, no war. Jo. A volná láska. Volná láska, samozřejmě krásná doba, ano. Ano, no, not war. Tak. Takže já jsem neměl rád válku a nemám rád do dneška válku, nemám rád zabíjení. Ivane, co to je za lidi, kteří se vyžívají v tom, že uměle prodlužují válku, ve které umírají tisíce lidí? Je mi naprosto jedno z jedné nebo z které strany. Umírají tam mladí lidé, umírají tam civilní občané, umírají lidé, kteří by mohli žít celá desetiletí. Jak někdo může si ve svým vlastním svědomím srovnat, že podporuje jakoukoliv válku? Na to je těžká, krátká odpověď. Ty si řekl, že jsi pacifista. Protože... Já jsem pacifista. Dobře. Já bych šel ze zbraní v ruce prát za to, kdyby mi někdo šel brát třeba dům, který jsem si postavil vlastní rukama. Tak. Kdyby mi někdo chtít zabít vnuky, děti, tak bych se bránil. Samozřejmě i s tou zbraní v ruce. Tak a teď si praštil ten hřebíček na hlavičku úplně do středu. Protože ani já nemám rád válku. A proto jsem se stal vojákem. To není paradox. Chceš-li budovat mír, buď připraven na válku. Ano. Pokud chceš, aby ti nikdo nenapad, protože nevíš, co je za lidi kolem tebe, tak musíš být silnej. Silnější než oni, ano. Minimálně stejně silnej, aby prostě ty následky, které by ten střet měl pro něho, byly takový, že by mu přišla chuť. To je princip míru. Bohužel. Protože nějaký sladký slovíčka, jako budeme kamarádi a tohle, to právě ti, kteří jsou největší agresoři, mají plná ústa takových slov, ale na druhou stranu se připravují na to, jak ti všechno seberou. A podle mě většina těch lidí, kteří jsou na té frontě, tam nechtěla. Ale na jedné straně jsou tam nahnaný, protože musí, protože ten systém je tak postavený. A nedělejme si iluzi, pokud tady někdo vyhlásí mobilizace, tak ty chlapi půjdou. Protože když nepůjdou, tak je zavřou, rodiny přijdou o chleba, rodiny budou perzekovány, takže pár lidí to udělá, těm se udělá šílený dusno a udělá se to dusno tak, aby to prošlo všema médiema a ostatní si to rozmyslej, takže většina lidí půjde. Ze strachu, ano. Ze strachu a v podstatě z pocitu zodpovědnosti za svou rodinu se tam nechají nahnat. A nechávat se zabít. A pak jsou lidi, kteří si uvědomují, že pokud by tam nešli, tak by přišli o rodiny, tak by přišli o chleba, tak by prostě byli zlikvidovaný i jiným způsobem. A je to jenom o paměti, o tom, jak si pamatuju minulost, která prošla na mém území. O nic jiného to nejde. Jo? Bavíme se, dobře, začali jsme se bavit o té frontě, co je na Ukrajině.
většina lidí ještě si pořád pamatuje 90. léta v Rusku. Já jsem zaplať pánbu v 90. letech v Rusku nebyl. Ale byl jsem tam poté. A to, co jsem slyšel, ty příběhy, to bylo něco šíleného. Tam byl hlad. Ty ztráty, které Rusko mělo, byly větší za dob Gorbačova a Jelcina, než který měli za dob druhé světové války. Ty vyčíslené ztráty. No? A tohle to prostě ty lidi si pamatujou. Samozřejmě, že je tam spousta lidí, pro který na tom vydělali, pro které je to byl biznis, oni prostě se dostali někam vejš, jako u nás, zlatá 90, no, který prostě přišli k obrovským penězům. Takže ta pátá kolena tam je a je tam hodně silná, takže ono se to tam mele. A já si dovolím říct, že to, co se děje na té Ukrajině, je v podstatě občanská válka. Jo? Protože to nejdůležitější není to, co se děje na té frontě, ale to, co se děje za tou frontou. Jo? Protože tam se teď čistí to myšlení lidí a to uvědomění si, tak dobře, patřím do téhle země nebo nepatřím. Je to moje vlast nebo není. A to je věc, která tady v podstatě je už desetiletí opomíjená, řeknu to slušně, a my tímhletím budeme taky muset projít, ale... Ano, my s tím budeme procházet, co nevidět. Protože se musíme uvědomit jednu věc. Český národ dvakrát si podřízl pod sebou větev. Za poslední rok a půl. V loni v říjnu ve sněmovních volbách umožnili vládu té pětikolky, která jde proti všem lidem. A letos se zopakovalo. Teď nás čekají prezidentské volby. A mě naprosto, to je moje otázka taky na tebe, jak to vidíš ty, mě, Ivane, naprosto fascinují lidi, kteří bezostyšně říkají, a jsou to lidi, kterých bych si jinak i docela vážil, že nebudou riskovat, aby se do druhého kola dostali dva kandidáti pětikolky, tak to raději hodí Babišovi, než aby to hodili jedinému vlasteneckému kandidátovi Jardovi Baštovi. Protože ten se tam stejně nedostane. Tohle to totiž říká mainstream, tohle to účelově se tvrdí a vešlo to do podvědomí, protože oni se obojejí. Jak to vidíš ty, jako zkušený chlap? Nevím, jestli jsem zkušený chlap, ale já to vidím takhle. Jarda Bašta je jediný nesystémový člověk, který se tam dostal proto, protože už nebyla síla těch kandidátů nesystémových, bylo tolik, že prostě ty nejviditelnější vytlačili, jako je třeba Pepík Skála, ale Jarda Bašta se tam dostal. On je jediný, který nemá Aspen Institut. On je jediný, kdo nemá Aspen Institut. On je jediný, kdo není tahaný. Serešujeme nitkama. Tak. Ano. Proto oni udělají všechno proto, aby se tam Jarda nedostal. Můj pohled, můj názor. Je třeba dát hlas Baštovi i za tu cenu, že ten hlas neprojde, že Jarda tam nedojde. Z jednoho jednoduchého důvodu. Že se falšujou volby ve Spojených státech, to už víme. To už je v podstatě obecně známá věc. Když se falšují ve Spojených státech, proč by se nefalšovali u nás? To, jestli tam opravdu fyzicky se Jaroslav Bašta dostane nebo nedostane, je druhá věc. Důležité je, aby měl co nejvíc hlasů. Trump měl většinu hlasů a přesto se tam nedostal, protože se volby falšovaly. Když bude mít Jaroslav Bašta většinu hlasů, jsem, řekněme, na 90% přesvědčen o tom, že začne týct voda do počítače, který sčítá hlasy a bude se to muset restartovat a dělat tam různé věci. Vypadne elektrika, přijdou Marťani, jo, zmrzne jim tam vedení, já nevím, co prostě, jaký katastrofy v tom centrálním spočítači budou, aby se tam nedostal. I kdyby se tam nedostal, je důležitý, aby měl co nejvíc hlasů. Tak, jak bylo strašně důležitý, aby 28. října bylo plný Václavský náměstí. Přestože
se opticky nic nestalo, tak se stalo strašně moc, protože lidé, kteří mají možnost působit na uspořádání Evropy a světa jako takového, ti lidi, kteří vytváří geopolitické vztahy a působí v této vrchní politice, za ten 28. říjen si nás všimli. Já bych řekl, že spíš toho 3. září, protože tam bylo víc lidí, tam bylo těch 140. Tam bylo víc lidí, ale 28. říjen je pro nás datum. Ano, ano. A proto bylo to datum důležité. Jestli jsme schopni v tohle datum se ukázat, a my jsme to prokázali. Takže psalo se o nás. Psalo se o nás, začalo se o nás mluvit. Ano. Jo? Takže to bylo strašně důležité. A to samé bude s volbou Jardy Bašty. I když se tam nedostane, i když mainstream udělá všechno pro to a posadí tam Petra Pavla. Já spíš bych si tipnul na Nerudovou dneska. No dobře, gender, negender, to je jedno, kdo z nich, to je úplně je to jedno. Úplně jedno, ano. Ale oni budou vědět, kolik on reálně měl hlasů. Hmm. Oni budou vědět, jaká byla reálná situace, jaká je reálný stav v tomhletom národě a podle toho nás budou tlačit ke zdi. Pokud tam ty hlasy mít bude, tak ty logrony nebudou tak tvrdý, nebudou tak dlouhý. Jo, ty prostě tyhle ty tlaky, kterým se zotročuje obyvatelstvo, nebudou tak ostrý. Protože budou vědět, že tady ten odpor je. Pokud tady ten odpor nebude, pokud se to rozdělí mezi loutky, jedno, která vyhraje, no tak si tady s náma budou vytírat s prominutím zadek. Ano. Jo? My v podstatě už dneska jsme typicky kolonii, typickou kolonii nejenom Spojených států, který nám tady řídějí naši politiku přes vyslance nebo velvyslance, ale ještě je navíc z Německa přes Brusel. A tím, že bychom zvolili bytostního Čecha, který je do morku kostí demokratem a který nikdy nemluvil na plano, tak víme, že by se snažil házet těmhle snahám totálně nás odepsat do toho těmhle těm lidem bydle. Pro boha, Ivane, proč si tohle lidi neodpustějí? Vždyť pokud tam bude, ať je tam Nerudová, Pavel nebo Babiš, všechno to je Aspen Institut, všechno jsou to loutky a bude tady takovej sešup, protože už tyhle vládě nebude nikdo bránit. Proč ty lidi takhle uvažujou? Protože se o to nezajímají. Se koukni, když si pustíš televizi, tak tam máš jeden kvíz vedle druhýho. Hlavním dneska pomalu pořadem je buď kvíz, anebo nekonečný seriál, jak kdo má koho rád a jak kdo koho nemá rád a že ten chrápe s tou a s tamhle tím a pak si to otočej. Ale zásadní věci se tam nedovíš. Tam prostě nejde. To je o to, aby se lidi nezajímali o věci, které rozhodují o jejich životě. Ano. To je jednoznačné. Vem si jenom na druhou stranu, oni na nás říkají, na alternativu, že jsme, mluvím teďka o těch českých elfech, jo? Uh-huh. Že jsme dezinformátoři. Dneska jsem četl článek, co na to říkáš? My jsme taky říkali tady o tom, a nejenom my, ale i se to zveřejnilo vizuálně papíry na generála Pavla, který to nějak nedementoval, který dělá mrtvýho brouka. No samozřejmě, to, protože nemůže dementovat pravda. Něco, co je pravda. Ale to je podle těch českých elfů dezinformace. Stejně tak je dezinformace o tom, že paní Nerudová, co by rektorka Brněnské univerzity Mendlovy, tam kšeftovala s doktorskýma titulama a naprosto bezprecedentně vysílala svý profesory do zahraničí, aby tam lákali ty kandidáty na tu doktorandi. Aby měli peníze. Aby měli peníze. No. A to, když někdo teďka zveřejní, a je to fakt, tak jsou to dezinformátoři. No protože pokud se na to podíváš čistě analytickým mozkem, tak informace je co?
Informace je zpráva o tom, že se něco stalo. To je jedna věc. Pak jsou komentáře, to znamená, kde už člověk vkládá svůj pohled na to, jak k té dané události prošlo. Jo? A proč k ní se a proč ní došlo. Ano, ano. Tak, takže informace a komentář se dneska nerozlišujou. To bylo první. Pamatuješ ještě, teď se bohužel musím vrátit do minulého režimu. V minulém režimu šly informace a pak byly komentáře k těm informacím. Takže se vědělo, že tank vyjel do stodoly. Jo, to byla informace. To bylo v prvním bloku. A v druhém bloku byl komentář, kde se zjišťovalo, proč tam jel, proč ten řidič byl ožralej, jo, nebo prostě proč jel jak dobytek, když bylo náledí a já nevím co všechno. No největší sranda byla, když takový lidi zprávě řekli, že píchnul kolo. Ano. Jo, ale tohleto, to, dneska ano, se tohleto ano. Nerozděluje. Ne, jo? Dneska ti vyfláknou komentář bez toho, aby ti řekli základní informaci. A dezinformace... Oni dělají, jestli dovolíš. No? Oni ty komentáře vydávají za informace. Tak. To je ten rozdíl. Tak. A pokud tvůj komentář není totožný s jejich komentářem, tak se jedná o dezinformaci. Ano. Jo? Česky a laicky řečeno, aby to všichni rozuměli. Buď budete říkat to, co my chceme, anebo lžete. Tak. I kdybychom tvrdili, že dneska máme 19.39, takže svítí sluníčko a vy budete říkat, že je tma, my máme pravdu a vy si lžete, že je tma, když je sluníčko. Tak jste dezinformátoři. Tak jste dezinformátoři. Takhle to funguje. Tak. Jo, to je normální. Ne, ale mě analytický pohled. Hovořím, Ivane. SPD byla jediná, a teď nepřizývám polivku SPD, já podporuju SPD stejně jako Svobodné rádio, protože to je jediná partaj, která má program, se kterým se dokážu stotožnit. A snaží se o toho prosazovat. A je jediná, když slabá parlamentu, ale je tam. Tak je jediná, která tvrdí to, co říkají už daleko známější politici a historie. I špatný mír je lepší než dobrá válka. Odsud pocud, bohužel musím říct. Jo? Mám teďka na mysli tam tu Ukrajinu. Protože... Právě proto to říkám odsud pocud. Protože Ukrajina byla připravená jako nástupiště vojenské pro rozervání Ruska ano, jako takového. Ano, proto je ta válka. Rusko bylo vtáhnuté do konfliktu, kdy na základě toho konfliktu mělo dojít k bouřím, k povstání a k nepokojům a měla být svržena Putinova vláda a mělo dojít konečně to, co bylo už připraveno za Jelcina, to znamená rozpad Ruské federace na malé státečky. Vydrancování. A ty by se poslali proti sobě a tím pádem by veškeré bohatství zůstalo v rukách těch správných rukách. Ano. Ono v podstatě to funguje po celém, řekněme, takzvaném demokratickém světě. Koukni se, že všechny státy takzvaně demokratické jsou zadlžené. Šíleným způsobem. Protože mají nařízenou z Ameriky politiku, která se realizuje i ve Spojených státech a která spočívá v tom, že veškeré zisky, veškeré příjmy musí jít do soukromých rukou, ovšem do těch správných soukromých rukou, a veškeré náklady se musí rozdělit nebo hodit na hrb státu. Tedy na daňové poplatníky. Na daňové poplatníky. Čímž vznikne daňová závislost nebo finanční závislost státu na těch správných majitelů oběživa. Konec konců v podstatě dolar se vydává ne ze státní pokladny, ale ze soukromých rukou, to je soukromý podnik FED. Takže v podstatě celá ta finanční soustava je řízená ze soukromých rukou a je to řízený tak, aby tyto soukromé ruce měly veškeré zisky z celé oblasti, kde se dolar používá, to znamená v podstatě z celého světa.
Proto jsme tak zadlužený a nikdy se z těch dluhů nevyhrabeme, protože politický úkol každé vlády, která dneska je u moci, je zadlužit vlastní národ. Pokud čím víc, tím líp bude placený a ten dotyčnej bude poplácený po ramenu a dostane nějaký malinký pašelík, protože okrad vlastní lidi. Když je to tragické, když si to takhle bereme, od za celých těch 33 let, jak my jsme všichni tleskali tomu, že nás zničili. Že nás zničili. A my jsme tomu tleskali. Já si pamatuju na slova Sokrata, to byl jeden, podle mýho názoru, aspoň jeden z nejmoudřejších lidí, co kdy žil. Byť nikdy nechtěl psát ty svý myšlenky, vždycky to musel psát někdo jiný z jeho žáků, který tvrdil, že nejlepší otrokáři jsou ti, kteří budoucí otroky zotročí tak, že jim ještě tleskají. Ano. Aby, a to se u nás děje. To se děje, to je ideální způsob zotročení. A to se u nás děje teďka, protože když chceš zničit stát, co zničíš nejdřív? To jsou tři základní atributy. Potravinovou soběstačnost, schopnost obrany, schopnost vydělávat, tvorbu financí. To všechno mají pod palcem. To všechno nám u nás zničí. Ano. No, je to zoufalý, ale vrátíme se k tomu, k té otázce válce a války a míru. Ernst Hemingway, který inklinoval k socialismu, tak prohlásil, americký spisovatel, pro ty, kteří ho neznají, prohlásil tu svoji známou větu, že člověk, politik, který zatáhne svůj národ do války, by měl být první den té války zastřelen svým vlastním lidem. Víš, kolik těch politiků by muselo být zastřelených vlastními lidmi a nebyly by potom války? Víš, všechny tyhle ty výroky jsou strašně pravdivý, ale jsou taky strašně zavádějící. Jo? Protože válka je pokračováním diplomacie nebo politiky násilnými prostředky. A ona, ten, který v té konečné fázi bouchne do stolu a řekne, tak to teda ne, nemusí být vůbec ten, který tu válku připravoval. To je krásně vidět na první světové válce, když si jednotliví diplomaté předávali noty o vyhlášení války, tak myslím, že zrovna ten německý brečel, když vypovídal válku, protože prostě říkal, jako nechápu, proč tomhle tomu nemělo dojít. Ten mechanismus, ty procesy, které v Evropě v té době probíhaly, byly tak nastavený po desetiletí, že prostě dovedli k té válce. Tam prostě bylo, ta válka už byla nevyhnutelná. Jo? A ne, že nic s tím neuděláš. Mohl si s tím něco udělat, ale v době, kdy většina lidí žila v krásném míru a byli šťastní, že můžou mít děti a že se můžou plahočit, že přes léto jim svítí sluníčko a že v zimě mají co dát do pusy. Ano, tam to bylo nevyhnutelné, k tomu právě směřovala celá ta politika. A o to je to, Ivane, horší. Protože, když si vzpomenul první válku, ta byla nazývána Velkou válkou a v mnoha aspektech byla horší, než byla ta druhá válka, protože to utrpení těch vojáků bylo nezměrně větší. Ty vojáci za druhé světové války byli na té frontě mnohem kratší dobu, pak byli vystřídaní, odpočinuli si, kdežto ti vojáci v těch zákopech byli 3-4 měsíce bez odpočinku. A takže se pro utrpení vojáků ta první válka byla horší. A svět se poučil. Já si pamatuju, že oni tvrdili po té první válce před Versajskou smlouvou, to znamená, když byla v Compiègne podepsána příměří, že se svět poučil a udělá všechno pro to, aby se to neopakovalo. Za 20 let to tady bylo znova. Ano, protože svět se poučil, ale ti, kteří řídí ten svět, těm došlo, že prostě těch věcí, které potřebovali dosáhnout, nebylo plně dosaženo.
první světová válka byla k tomu, aby zničila ruské impérium, turecké impérium nebo osmanskou říši, ano, rakousko-uherské impérium a německé impérium a Francii. Měla to přežít jenom Velká Británie. Ono se to zpočátku povedlo, v podstatě s dalším pokračováním války se nepočítalo až do doby, než když Stalin vyhnal Trockýho. V okamžiku, kdy vyhnal Stalin Trockýho, bylo jasný, že na území ruského impéria opět bude budován stát, to znamená rozpad ruského impéria na malé částečky, na malé státečky, už se nekoná. Takže muselo se s tím něco udělat. Tak v tom okamžiku, kdy Trockij opustil území Sovětského svazu, se na účtě jednoho knírkatýho lakírníka na jeho politické straně objevily neskutečně velké peníze a tahle ta pidi stranička, která měla pár příznivců, kteří chodili v otrhaných hadrech, během několika týdnů byli hezky oblečený, měli zabezpečený v době, kdy byla obrovská inflace, tak měli zabezpečený platy, takže se nemuseli bát o to, jestli budou mít co do pusy. Měli vyšší životní úroveň než ty ostatní a začali samozřejmě přibírat nové a nové příznivce, protože kdo by nebyl příznivcem strany, která ví, která ví jak na chudobu. Ano, ano. Ale ty peníze tam posílali zpočátku němečtí průmyslníci, třeba Krupp. Taky. Ale později se tam přidali Rothschildové bankéři, protože zjistili, že tenhle ten lakírník je nechá vydělat. Že má potenciál zblbnout lidi. Ano. A on je zblbnul. Takže ano, lidi zpočátku Hitlerovi tleskali. No. A ta podpora... On byl taky první, za tohle to vyčítali to Davidu Rátovi, málem ho linčovali, když on ve sněmovně prohlásil, ještě to byl ve sněmovně, že jestli vůbec ti lidé, ti jeho konkurenti politicky z ODS vědí, že Hitler byl první, kdo zavedl povinných 14 dní placené dovolené na svět. A oni se do něj pustili, že podporuje Hitlera, podporuje nacismus. Vždyť je to přece kravina. On řekl fakt. Ano. Hitler byl opravdu ten, kdo to udělal. On potřeboval v daném okamžiku získat lidi a dostat se k moci. No, a to byla cesta, jak se dostat k moci. Taky to využil potom, no a těm lidem dal ťavku, ale tohle to je taky pravda. Tak. No a takže tohle to všechno by si lidi měli pamatovat. Ale ono to je na tom světě, Ivane, zařízený tak špatně, že i když všichni lidi nechtějí, takže jsou donuceni jít a zabíjet se navzájem, aniž by se znali. Aniž by proti sobě něco měli. To je zrůdnost. Ano, ale i v těle těch podmínkách se můžeš chovat jako člověk, anebo se můžeš chovat jako monstrum. Hmm. A to se projevuje v okamžiku, když třeba ti někdo padne do zajetí, jo? Jestli se k němu chováš jako k člověku, anebo naopak ho rozebereš na součástky. Hmm. A to už jsme právě u těch základů lidskosti a tohle to jsou věci, na které by se nemělo zapomínat a které by si lidi měli uvědomit, že i takováhle zvěrstva bohužel se dějí. Ale to už asi někdy jindy. Když už máme ty Vánoce a ohlíželi jsme se dozadu, je třeba se podívat i dopředu. Teď strašně moc je výkřiků o tom, že se použijí jaderné zbraně. Já jsem na to i taky reagoval. Řeknu to takhle.
jsou lidi, kteří by byli strašně rádi, aby ty jaderné zbraně, malé jaderné zbraně byly omezené, použity, omezené, aby byly použity, protože v okamžiku, když jeden použije malou, tak ten druhý může říct, ty si použil jadernou zbraň, tak já použiju velkou. Jo? A bude to narůstat dál. A jsme teď ve fázi, kdy se láme chleba. To, že máme tady takovýhle obrovský teplo, není normální, to víme. Víme, jsou informace, že jsou technologie, kterými se dá počasí nějak upravovat. Průser je v tom, že když někde vytvoříš teplo, tak samozřejmě nepřestaly fungovat základní zákony fyzikální, tak jinde musí, když je někde teplo, tak jinde musí být zima. Navíc tam začnou foukat větry, takže to začne různě se to mixovat jinak, než je to normální a snaží se to... Mám na mysli harp. A to se prostě nějakým způsobem projeví, ono to chvíli funguje, pak to přestane fungovat, protože bude taková čehož, že to prostě nikdo neuřídí. Můžeme čekat, že tenhle ten rok bude velmi divoký. Různí, ať už jsou to, jak se říká, ty proroci, jo, nebo i politici se snaží prorokovat, co pro rok 2023, co nás čeká. Co víme určitě, co nás čeká? Že plyn i ropa půjdou nahoru. Víme určitě, že životní úroveň v Evropě půjde dolů. Víme určitě, že Rusko ty svoje aktivity nepřeruší, protože pokud by přerušilo, tak se rozpadne na malé státečky. Tam prostě jinou šanci nemá. Víme určitě, že v Americe to napětí mezi, řekněme, demokraty a republikány už dosahuje takového stavu, že hrozí rozpad Spojených států. Ono to nebude příští rok, ale... Hrozí tam občanská válka. Ale už je to šíleným stavu. Víme určitě, že my si musíme začít dávat pozor, velký pozor, protože například jsem viděl billboard z Velké Británie, kde je napsané vadí vám přeplněná města? Udělejte něco pro to, aby nebyli. Začněte u sebe. Běžte se nechat sterilizovat. Ano. Ale jsou tam bílé postavičky, jsou tam bílé ksichty. Na tom plakátu. Ano, ano, samozřejmě bílý. Bílý. Takže muži, pokud jsou muži, by si měli začít oprašovat své znalosti, co se týká věcí, řekněme, vojenství, obrany své rodiny, obrany své vesnice, svého města, svého státu. Měli by zapracovat trošku na své kondici, měli by si lidé vytvářet zásoby toho, co se hned nedá spotřebovat, ale co díl vydrží, protože inflace určitě nepřestane. Podle některých teorií naše republika bude přímo zatažena do ukrajinského konfliktu. Ona už v podstatě je, ale ještě nevýrazně, protože to, že se u nás cvičí ukrajinští vojáci, znamená, že jsme územím, které je vlastně ve válečném stavu. Teďka ti do toho vkročím velice důležitou faktem. Naše vláda prohlásila, že bude tady se podílet na výrobě vojenských záležitostí, to znamená tanků, obrněných vozidel a tak dále, v našich opravárenských dílnách, ale že kvůli tomu sem přijdou odborníci a inženýři z Ukrajiny. To znamená, že my tady budeme legitimními a legálními vojenskými válečnými cíly, protože se budeme přímo podílet na ty válce, na ty eskalaci války. Ono je to z mezinárodního vojenského hlediska ještě horší, protože
tím, že jsme umožnili vstup jedné válčící strany na své území, že jsme této válčící straně umožnili, aby tady sami sobě opravovali techniku, to znamená prováděli výcvik, opravy techniky, v podstatě veškeré logistické zabezpečení, tak jsme se tím způsobem v podstatě stali součástí této válečné strany. Když si vezmeme obecnou definici, jaká byla stanovena například za Alexandra Makedonského, tak my se stáváme nejen pátým, nejen jako 35. nebo kolikátá země říše římské národa německého, čtvrté v pořadí, ale my se stáváme kolonií Ukrajiny, protože vojenská moc kyjevské vlády má větší sílu na našem území než naše vlastní vojsko. My máme 30 tisíc lidí ve zbrani. Když si vezmeme, že půlka z toho jsou úředníci, tak tady máme nějakých 15 tisíc lidí, kteří mají k dispozici tři zastaralé tanky německé výroby. Všechno ostatní už se dalo na Ukrajinu. To je otázka, to není tvrzení, ano. Abych mě náhodou někdo nechytil za to. Takže v podstatě, kdyby ta vojska, která jsou na našem území dneska, se rozhodla, že prostě ona budou tady vládnout, tak jim nemá v tom, kdo zabránit. Přesně tak. Protože když vezmeme, že těch Ukrajinců je tady přes 500 000 a česká armáda má zhruba 6 500 bojeschopných mužů, tam to jsou cuksírové přeci většinou, policajti 40 000, ty nejsou zvyklí pravidelně bojovat. Takže opravdu my tady máme vinou naší vlády, my tady máme potenciální nebezpečí cizí moci, která by mohla vojensky ovládnout stát. No a k tomu si ještě připočtíme, že OECD, což je Evropská organizace, prohlásila naši vládu za nejhorší vládu v Evropě jako takovou, že tady máme největší inflaci, to znamená, že by už dneska v podstatě tu Ukrajinu dotujeme. Ovšem, co může 10-milionový stát nadotovat na 40-milionovém státu, který je, teď abych nekecel, 5x, 10x větší než my? Územně určitě, protože to je víckrát ještě, protože to je větší, Ukrajina je větší než Francie. No. Takže tohle jsou všechno prostě věci, které prošly v tomto roce, které budou mít významné důsledky do příštího roku, ve kterém se teprve projeví. A co si můžeme přát do nového roku? Aby jsme stáli při sobě. Ale o tom si budeme povídat ještě příští hodinu. Příští, už jsme dlouho. Takže já teda, ty jsi si přál, aby zazněla písnička nebo skladba Alžbětinská serenáda. Takže co má nádherná slova a ještě lepší muzika. Takže já nevím, co to tam je, tady je jenom Alžbětinská serenáda. Doufám, že je to tak hotová. To nevím, ale každopádně, co tam Martin poslal, tak pouštím a pak budou další písničky. No a ve 8:45, vážení přátelé, budeme s Ivanem pokračovat v našem povídání a vy můžete na telefon psát SMSky z dotazy 731 720 756 je číslo do studia Beta. No a samozřejmě o 8:45 potom budete moci volat přímo do vysílání. Ale my se s Ivanem budeme ještě chvilku bavit. Takže pustíme tu serenádu a ve 8:45 opět se budeme těšit s Ivanem naslyšenou. Máme po přestávce, vážení přátelé. No a my budeme pokračovat v povídání s Ivanem Kratochvílem, protože jak tady koukám, tak dotazy jaksi nejsou. Je tady jeden dotaz, tak já ho přečtu a pak si budeme povídat zase spolu. Jestli tě můžu přerušit, Vladimíre. Ano. Já už přece jenom už jsem v tom pokročilejším věku, jak jsme kdysi říkali v armádě. Víš, jaký je rozdíl mezi vojákama před tribunou a na tribuně? No ty před tribunou ještě jsou schopni udržet krok a moč, ty na tribuně už ne. Takže
abych na to nezapomněl. Když jsme hodnotili ten minulý rok, zapomněl jsem na jednu velmi pozitivní věc a tu, na ty pozitivní věci se nesmí zapomínat, protože můžeme být v těch nejhorších sračkách, ale tak jako tam ty kluci byli schopni se složit na toho pejska, tak já bych chtěl strašně pochválit Ivana Votavu, protože dostal tu odvahu a přečet českému národu na vašem krásném rádiu celýho Skřítka Dobřeje, což si myslím, že je dost velký výkon a já mu za to strašně děkuju. Musí říct, co to ten Skřítek Dobřeje je, že to je knížka, kterou si napsal. Ano, ale je to knížka pro malé děti. Pro malé děti, pro tvoji vnučku. Byla napsaná, no. A psal si to kde? Začal jsem to psát v ruzinském zádržném zařízení. Ano, base. Base. Na samotce. Teď se jdeme podívat na tu, takže ano, Ivan Votavu to udělal moc hezky a já si myslím, že udělal dobře. Jdeme na otázku, kterou tady máme. Zdravím vás oba a mám otázku. Žijeme v kapitalistické demokracii nebo v demokratickém kapitalismu? To nahoře mají plnou pusu demokracie, ale přitom oslavují kapitalismus. Nerozumím tomu. Ptá se podle telefonu Ivana. No, Ivane, jak by si to ty... Žijeme v kapitalistické demokracie nebo v demokratickém kapitalismu? No, vzhledem k tomu, že demokracie je vláda lidu a kapitalismus je o tom, že nám vládnou peníze. Takže toto slovní spojení dohromady je v podstatě, řekněme, antagonismus. Jo? Že to v podstatě nejde. Jde to do určité míry, jde to do určitého, řekněme, úrovně řízení, ale každopádně peníze tady vládnou a to nejvyšší řízení je kapitalismus, to znamená kapitál. Kdo nemá kapitál, o ničem nerozhoduje, kdo má kapitál, rozhoduje o všem, bez ohledu na to, kdo byl demokraticky zvolen či nebyl. Protože ten demokraticky zvolený člověk stejně má svázané ruce, má stanovené od toho, kdo má v ruce kapitál, má stanovené hranice. Můžeš odsuť, můžeš podsuť. Tvoje demokracie se může pohybovat pouze v těchto mezích. Pak už ne. Jestli je to demokratické, nevím, ale takhle je to v praxi. Já bych jenom řekl, že zakladatel nebo ten, kdo vymyslel demokracii nebo dovedl demokracii jako takovou ke svému praktickému naplnění, byl ve starém Řecku Perikles. Ten je počítaný jako zakladatel demokracie. Ale on sám po několika letech, kdy demokraticky byl zvolen do čela, tehdy se říkal tyran, ale to nebylo v dnešním slova smyslu, to byl jako jednotný zvolený vládce, tak po několika letech odešel znechucen na svůj venkovský statek, kde prohlásil, že demokracie se neosvědčila. Ale je to pořád to nejlepší, co on mohl těm lidem ukázat, tedy Řekům dát. Od té doby se nám demokracie pokroutila několikrát. Neznám jediného vládce, Ivane, který ovládal masy, ať už to byl kdekoliv a kdokoliv, který by o sobě řekl, já nejsem demokrat. Vždycky byli všichni demokrati. Vždycky. Tvrdil to o sobě Stalin, tvrdil to o sobě Hitler. Ten Stalin to byla lidová demokracie. Já si pamatuju, že za minulého režimu byly i noviny Lidová demokracie. Uh-huh. My jsme ji četli. Za Hitlera předtím byla Národně socialistická strana, taky demokracie. Já se domnívám, že demokracie má působit bez jakýchkoliv přívlastků. Demokracie by měla být opravdu taková, jakou vymysleli ty staří Řekové, protože na ní nepracoval jenom Berkes. To znamená, že by opravdu měli vládnout lidé přes své volené zástupce.
Ale já si nepamatuju, Ivane, že by někdy ti, co byli zvoleni, se ohlíželi na to, co chtějí voliči. Ti se ohlíželi jenom před volbama. Okamžikem zvolení už si dělali, co chtěli. A je to celá desetiletí, staletí. Je to v podstatě princip demokracie, že ten, kdo je produktem systému a udržuje systém zvaný demokracie, v první řadě se snaží udržet na své židli. To znamená, nezajímá ho ta země, nezajímají ho problémy té občiny, které prostě předsedá nebo které v daném okamžiku vládne, ale zajímá ho to, co má dělat, aby se na té židli udržel, aby mohl i v dalších volbách vyhrát. Takže je to systém, který je nefunkční, neúčinný a v podstatě je to cesta do pekla. Ono, ale každý systém je takový, protože jakmile budou mezi lidmi ti, kteří vládnou a ti, kteří musí poslouchat, a to je vždycky tak, to je, ať už se to nazývá jakkoliv. Jiný systém zatím neznáme. Tak to jinak nebude. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Budeme se o tom bavit. Vpád pasovských do Čech na pozvání našeho panovníka Rudolfa II. Není ta dnešní situace podobná? Děkuji za povídání, Michal 62. Tak Ivane, myslíš si, že vpád pasovských tady, ono to bylo potom později, braní boží v Čechách, píval o tom Kryl, bylo tady strašně zle, byl tady kanibalismus. Víš, ono, každá dějinná epocha má svoje plus a svoje minus. A v těchto těch dobách bylo v podstatě jedno, jestli ta armáda, která byla na daném území, byla moje nebo cizí. Protože z hlediska toho, že už to byly velké uskupení vojsk, které měly své potřeby, které se musely naplnit, a byli to lidi, kteří měli zbraně v rukách, takže oni nikdy neměli hlad, protože když měl hlad, tak prostě někam šel a to jídlo si vzal. A když se mu někdo postavil do cesty, tak ten někdo neměl v ruce zbraň a tenhle ten tu zbraň měl. Takže v podstatě se drancovalo bez ohledu na to, jestli je to moje nebo cizí území. Pak samozřejmě s rozvojem logistiky se tohleto omezovalo, aby vlastní armáda byla zásobována průběžně, bez toho, aby to mělo nějaký negativní velký důsledky na obyvatelstvu, což například teď mě napadlo, Kozáci, když táhli Evropou, tak protože Rakousko-Uhersko tenkrát byla spojenecká země, tak kozácká vojska přes Rakousko-Uhersko táhly třemi proudy, takže šli jak přes Moravu, tak přes Čechy, jo, a to byly obrovský zásoby, které bylo, protože to byly koně, že všichni jezdili, kozáci byli převážně na koních, takže se na tyhle ty trasy se svážely z jiných prostě vesnice, svážely píce, každá vesnice měla v podstatě odvody, co musela dát, a to se svezlo do těch, no, kdo bude kvartírovat koho, a tohle to byla obrovská akce, aby prošli prostě normálním způsobem. No a co se týče toho otázky na... Je ta situace naprosto podobná, bych řekl. Ona tady byla v podstatě od celá historie české kotliny, českého národa, tak celou tou historii se jako červená niť táhne snaha Germánů o ovládnutí české kotliny a snaha obyvatel české kotliny se tomu ubránit. Protože vezme si už od Sámovy říše, to platilo a v podstatě to platí dodnes. Dneska mi, no já vám řeknu příklad, názorný příklad, jo, neposlouchej dobře. Byl jsem v jedné fabrice, která patří Siemensu. České fabrice. Ředitelku tam dělá holka, která je asi takových 35-40, teďka už je s tím nějaký trochu starší, Slovenka. Ty lidi, kteří jsou tam zaměstnaní na území České republiky, na pronajatém budově, která patří státu, potažmo městu, ti zaměstnanci museli mluvit německy, nesměli mluvit se svými nadřízenými jinak než německy, i když ty nadřízení byli taky Češi.
A tohle to se dělo v první čtvrtině 21. století. No, taky proto byl první ze zákonů, který byl zrušen, byl o státním jazyce, že? Ano. Takže se tady smí používat čeština a slovenčina. Ne státním, o úředním jazyce. Jo, takže tohleto mě to hrozně tenkrát, hrozně mě to mrzelo, zarazilo mě to. A něco podobného tady bylo už od 30-leté války, ale no, v podstatě od roku 1621, od poražení stavovského povstání, kdy v podstatě... Od Bílé hory. Kdy v podstatě byla čeština a český jazyk a česká státnost, česká národnost byla potlačována. Považována za něco nízkého. Ano. Že to bylo pover. Dobrý, no. Tak akorát pro sedláky. Ano, a pro sluhy a pro podruhy. A my jsme v současné době. V té samé situaci. Přesně tak. Tak to bylo pro Michala 62. No a já mám další SMS-ku. Dobrý večer, přála bych této zemi, aby se konečně vlastenci spojili a volili pana Baštu. Jinak tuto zemi ztratíme. Zajímá sítka z východních Čech. No, paní akorát potvrzuje to, o čem jsme tady se bavili. Ano, ano. A já jenom k tomu dodám. Pokud dopustíme, aby na prezidentský křeslo usedl nevlastenec, tak je to konec s touto zemí, uvědomme si to. Protože ten prezident má sice omezené, ale přece jenom možnosti. Tato vláda nás vede k zániku. A pan Jaroslav Bašta jasně prohlásil, a lze to brát jako veřejný slib, že pokud by byl prezidentem, takže využije svého ústavního práva a tuto vládu odvolá. To řekl Jarda Bašta. Tak si teďka všichni rozvažte, koho volit. Nikdo jiný to neřekl. Nikdo jiný by to neudělal. Tak si rozvažte. Ale za to ten Hezón v generálské uniformě má PR-ko, že se můžeme mu to jenom závidět. Ano, to za prvé, a za druhý on by nejradši rozpoutal jadernou válku s Ruskou federací. No, tak jo. Přesně tak. Ještě, že nejsme jaderná velmoc. Ano, ještě, že nejsme jaderná velmoc a nemáme červený tlačítko. Jo, takže takhle asi. No, já vemu teď telefon tady nějaký. Vemu si sluchátka. Vydržte. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kamale. A vašemu hostu samozřejmě to samé. Já jsem jednou v létě nějak s váma krátce se spojil telefonicky a tady je nějaký Ladislav V. A žijící 40 let v Československu a v 80. roku jsme s manželkou a dětma, což bylo takové úplně neuvěřitelné, jsme byli vlastně v vyhoštění, když nám to neřekli, ale jsme žádali roky o vystěhování. Slyšíte mě? Ano, posloucháme. A až po několika pokusech každý rok jsme čekali znovu a dostali jsme k naší radosti povolení k vystěhování. Jenomže my jsme neviděli, že jsme vlastně byli už neobčané. Jo, československý občané. Tak prostě jsme tady žili. První roky jsme byli velice šťastní, jo. Protože i ti lidi byli tady jiní, než jsou dneska. To se každý jako bavili se jeden s druhým a se omlouvám, mám tady pejska. Tak já prosím vás, protože vás je teďka hodně, tak já bych potřeboval, kdybyste měl nějakou otázku nebo to urychlil. Ano, ano. Já mám ze zkušenosti, co jsme měli za totální systému komunistického, hodně věcí bylo, dobrých, jen špatných. Ale tady to samé. Tady mám zase zkušenosti s starýma, jo? A co se stalo, samozřejmě nikdy nebudou problémy, nikde jiné ve světě, pořád budou. Ale co se stalo,
v 89. roku, když přemluvili ruské vedení a to, to bylo všechno, to každý my víme, jo. Ale co chci říct, když už k tomu došlo, tak se mělo, ale zase o tom všichni viděli ty tak, co byli ty... Já vás znovu musím poprosit o rychlost, protože je to hrozně zdlouhavé, nezlobte ano, se. Ano, a takže když už k tomu došlo, tak se to mělo udělat jinak a ne, že ti to lidi baronky a já nevím takové, to je úplná blbost a stali se s ním během přes noc, jo, stali se s nich zbohatlíci, jo. Ano, to, ano, ano, takže děkujeme, tak. Děkujeme vám moc za telefon. Děkujeme vám moc za to, protože máte pravdu, udělalo se to špatně, ale ono to takhle bylo připravené. Takže mějte se moc hezky a zatím nashledanou. Já se musím omluvit, ale to bychom tady hovořili ještě do buchu jak dlouho. Tak vemu další dotaz tady. Dobrý večer, pánové. O dárkách jste mluvili skutečně překrásně. Jsem na tom stejně. Nechci zbytečný dárek. Mám dobré přátelé, tak jsem dostala jen kalendář s Karlem Gottem, který mi skutečně udělal radost a hlavně to, že mě ti přátelé navštívili. Obecně jsou dárky dnes průšvih, protože jen ze slušnosti se něco koupí bez ohledu na znalosti obdarovaného. Koho znám, tomu se do kusu trefím, protože jedu podle něj a ne podle sebe. Píše Hanka. Teďka se mi to tady ztratilo. Já děkuju paní Hance, protože se nám do toho trefila jako naprosto, naprosto přesně. Jo. Takže o tom jsme se právě ano. bavili a já osobně jsem taky radši, když dostanu něco, co mě udělá radost, než něco nákladného, co je prostě zbytečné. Radši ty ponožky, než něco, co mi pak bude překážet, budu o to zakupávat. Je to tak, ano. No. A právě o tom jsme se bavili v tom první hodině. Další dotaz. Dobrý večer, pánové, pěkný pořad, ale pro probuzení obyvatelstvo. Pocházím z Opavska, mám kontakt s lidmi tam, ale logická diskuze je nemožná. Lidi zajímá jenom slevy z Kauflandu a pravdivé informace jsou pro nich jenom zprávy z české televize. Fakta pro ně neexistují. To je úplně jiná skupina lidí než tady na alternativě. S těmito lidmi se opravdu nedá ani diskutovat. Označí vás za proruskýho a konec. Přesto přeji hodně štěstí v novém roce a děkujeme za vaše pořady. Posluchač Lubomír. Tak tohle to je tragédie českého národa. Jo, Ivane. Tohle je realita. Tohle to je realita, se kterou musíme žít, se kterou můžeme, nebo měli bychom něco dělat. Samozřejmě neovládáme sdělovací prostředky, neovládáme masové sdělovací prostředky. Masové sdělovací prostředky jsou všechny řízené z jednoho bodu. Nedělejte si iluze, že tam je více vlastníků. Není. Všechno je to prostě řízené jedním majitelem a podle toho samozřejmě vypadá i ten nátlak těch informací a té propagandy, který je. Proto se snaží znemožnit alternativu, proto má, když už se o tom bavíme, můj kamarád, který vedle mě sedí před volánku k soudu spolu s dalšími lidmi, a aby se umlčeli, aby nic jiného nebylo slyšet, než jenom ta jediná správná informace, která není informací, ale pouze názorem. Názorem, který je netolerantní, názorem, který nepřipouští jiné výklady. V této, když už jsem tady chválil Ivana Votavu, tak musím pochválit i Kačku Benkovou, která se, jak se tomu říká česky zdravě, nabudila a ještě s dalšími Zběrkem Suchopárem udělali petici, ano, a tu předali přímo do prezidentské kanceláře. Takže to je politický akt, který má svůj význam a je dobré o tom mluvit. I když na 90% prostě to někdo hodí do stoupy, je důležité, že k tomu prošlo, protože
jde o to, aby bylo vidět, že prostě tady ten odpor je. Tak ano, že tady jsou lidi, kteří ze sebe nechtějí nechat dělat ovce. Tak. Tak máme tady, nevydržel telefonát, tak já se taky k tomu vrátím, co psal pan posluchač Lubomír. To je přesně, pane Lubomíre, to, co tento establishment chce dosáhnout. Aby se lidi nezajímali o nic jiného než o ty slevy v tom Kauflandu, aby se, jak jsme o tom hovořili, nezajímali o nic jiného než jak dopadne nekonečný seriál 1583 díl, který je úplně stejný jako ten třetí, a o to, co se děje kolem nich, aby se nezajímali, aby drželi. Němci to říkají krásně. Maul halten und weiter dienen. Česky překládáno, držet hubu a krok. Tak. A platit docházím já. Jo? Takže kdo mu další telefonát? Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Ivana Kratochvíla. Dobrý večer. Pro mě osobně budu se opakovat, nejlepší duo na Svobodném rádiu. Pro mě osobně. A opravdu, pánové, je to tragédie, co se tady děje u nás v té kotlině. A já opravdu to nechápu, kam ty lidi jako čemu věří a na co koukají kam svět je. Tady se to ukázalo, pane Kapale, v pondělním pořadu, kdy jsme měli prostě debatu o panu Baštovi. Jo. Tam se to ukázalo, ty lidi volají a úplně jsou jinde. Oni úplně, já to nechápu prostě tohleto. My máme jediného prezidenta, jediného, který prostě opravdu prostě slíbil nám věci, které prostě by nás dostali z veškerých problémů, a ty lidi prostě pořád slepě hledají nějaký mouchy a je to prostě šílený, jo. Tady opravdu, vemte si, kolik jich tam je, 9 těch kandidátů? No, asi. Že jo, 9 nebo 8, ale máme tam jediného. Jediného je pan Bašta. A já to nechápu, že tady se všichni chtějí pořád jednocovat. Ale za koho a za co teda? Je to opravdu, mě to prostě jako člověku, který tu politiku prostě nějakým způsobem sleduje už mnoho let, hlava nebere. No. A Epo, hlavně chci, je to, hlavně chci vám, no, povídejte. Je to naprosto normální. Takhle to je, nejenom u nás, ale všude na světě. Takže díky za telefonát, my jdeme dál, aby jsme došli na další. Taky, já hlavně chci popřát do nového roku obou vám, pánové, vážení, a moc si vás vážím, a hlavně vám přeju to zdravíčko, pevnou vůli a nezlomné srdce. Děkuji moc. Dobře, Pepo, díky. Díky moc. Se. Jo, díky. Díky moc. Naschle. Tak a my jdeme. No, co chci na to říct? No, můžeme jenom říct, že ať se Pepa nezlobí, ale prostě ty lidi chodí ve tmě a je jenom málo lidí, kteří vidí obrysy té skutečnosti, a málo lidí, kteří opravdu vědí, co tam je. No, takže... Teď byl telefonát, teď je můj zemesku. Dobře. Vážení pánové, přeji vám a vašim rodinám do nového roku pevné zdraví, dobré přátelé a boží ochranu. Děkuji za toto rádio a moudré hosty. Občas poslouchám Český rozhlas a žasnu, jak uvažují, jak se nechávají předělávat, jak se těší na budoucnost jako na světové dobrodružství, žádné obavy o rodinu. Myslíte, že by mi vysvětlili, proč pořád plánují Evropanům, jak mají myslet, proč máme mít divnější než zbytek světa? A ještě prosím, co se děje na hranicích Kosova a Srbska? Děkuji, Ema. Tak, Ivane, jestli chceš začít? Evropa je připravovaná na likvidaci. To víme už z Kalergiho plánu. Tenhle ten plán prostě je uváděn do reality. Není to otázka jednoho roku nebo několika let, je to prostě po desetiletí. Tyhle ty plány se připravují a realizují v delším
období, aby to nebylo tak vidět, aby to nebylo tak nápadné a lidi se nechali jako ovce odvést na porážku. A co se týká Kosova, tam je to jednoznačný. Tam prostě Kosovo je jediný spojenec, kterého Rusko v Evropě má. A ne Kosovo, Srbsko. Srbsko, pardon. Srbsko je jediný spojenec, kterého má. Kosovo bylo od Srbska násilně odtrženo, to není tak dlouho, to byste si mohli pamatovat, na humanitární bombardování, které na to provádělo v Bělehradě a v celém Srbsku. A na severu Kosova ještě zůstala srbská enkláva, která nebyla v těleti, v tomhletom, jak tomu říct slušně, prostě v tom násilném aktu, který se tam provedl, v tom odtržení, tak tam se vyvražďovaly vesnice, ale to byly vesnice srbský, prosím vás, jo. Takže tam je spousta vyvražděných srbských vesnic, no a tak teď pro zbytek, který jsou na severu Kosova, se připravuje ten samý osud. No a oni si to samozřejmě nechtějí nechat líbit. To je tak ve stručnosti. Kosovo je historické centrum Srbska. Tak. Zaprvé tam byly dvě velmi důležité bitvy. Nejdřív prohráli na Kosově poli Srbové, byl to tenkrát, myslím, že král Michail, prohráli bitvu s muslimy, ovládli je na nějaký rok, nějaký jedno staletí dokonce. A pak na témže Kosově poli slavně Srbové a spojenci jich vyhráli a vyhnali z Balkánu muslimy. Ti muslimové se ze Srbska přesunuli do té Albánie, kde zůstali, takže ono, to Kosovo se muselo od toho jádra, to jádro Srbska, které muselo být vytrženo, muselo být vlastně vytrženo, aby se ponížilo ten sebevědomí, ale hlavně uvědomte si tu velmi důležitou strategickou polohu Kosova a proto na Kosovu se muselo odtrhnout, protože tam je jedna z největších leteckých vojenských základen Spojených států. Bonduel. A já, jestli dovolíš, tak doplním. Ano. Ta první bitva, která byla takzvaně prohraná, tak díky této bitvě ta vojska pod Vídní, ta muslimská vojska, byla poražena, protože sice oni vyhráli tuhle bitvu, ale ta je natolik oslabila, že už na Vídeň neměli síly. Jo? Takže kdyby nebylo Srbů, tak jsme dneska nosili hijáby, teda dámy by nosili hijáby. Takže jdeme dál. Jdeme dál, tady máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Pan Kartochvil ještě hovoří, nebo... Ne, můžete hovořit. Takže ven. Michal, zdravím všechny ve studiu i posluchače. Já jen bych na to zapomněl, k tomu Kosovu, tak abyste nezapomněli, vy tam... Jde ještě o jednu věc. Jsou tam doly, ta základna Bondsteel je tam vlastně s tímhle účelem a jsou tak výnosné, že se Američanům oplatí letecky vozit rudu. Ano. Ivan to tady říkal, ale... Pro představu, jako aby jsme věděli, jak výnosné ty doly jsou a o co jde. Ale k věci. Chtěl bych tak trošku jako pomoct, nebo dát můj návrh, jak se bavit s liptardími hlupáky, které zajímají opravdu jenom ty slevy a seriály. Na co trochu slyší, ještě nechápu, ale trochu je to děsí, takže takhle argumentovat s něma jde. Třeba 64 miliard stojí Ukrajina. To je na každou hlavu tyhle kolonii 5800 něco korun. To je jenom jedna jediná půjčka u zahraničních bank. Plus úroky, plus obsluha dluhu a tak dále. Takových různých půjček, zadlužení máme tisíce v téhle zemi. Já osobně odhaduju, že každá hlava v kolonii Čechia dluží takových 400 až 500 tisíc už zahraničním bankám. A ve finále budou všichni vylečeni tím, že ať už je někdo zastánce Putina, Bandery, Bidena, kohokoliv, to je jedno, všechny navštíví stejní zahraniční exekutoři a řeknou jim, dlužíte půl mega. Máte? Nemáte. Tak zítra nastupujete s kufříkem do lágru pro dlužníky a tam se sejdou odpůrci, zastánci všeho a budou hledět s vyvalenýma očima jako blbci. Tato argumentace na ně trošičku začíná zabírat, jak vidějí, jak se zdražuje. Tak to bych trochu poradil. Dobře, díky. Díky za radu. Krásně, nový rok. Tak já taky, naschledanou. Naschledanou. Musím říct, že ta rada je vcelku jako dobrá.
Ano, ano. Já to zase říkám trochu, protože se chystá na letoš, na příští rok, ono zvednutí těch daní z nemovitostí, tak já říkám, počkejte, co budete dělat, až přijdete o všechny úspěry, abyste si uchovali své nemovitosti a potom přijdete i o ty nemovitosti. Ano. A skončíte někde na nějaký ubytovně a ve vašich nemovitostech se bude, v baráčcích se bude roztahovat někdo úplně jiný. Hele, já ti to řeknu na svém případě. Svůj služební byt, který jsem si vysloužil za službu v armádě, jsem si musel koupit, protože se privatizoval, a musel jsem si na to vzít půjčku, protože ta cena byla taková, že jsem na to ani zdaleka neměl. Ano, ano. Takže když jsem na svůj vysloužený byt konečně zaplatil hypotéku, tak teď mi napálej takovou daň, protože ten byt měl tenkrát hodnotu 300 tisíc tehdejších peněz. Dneska má hodnotu, já nevím, 4 miliony, nevím, kde to vymysleli. To je úmyslně zvedaná, ty ceny. Protože čím vyšší ta bude cena, tím větší bude daň. Ano, ano, ano. A kde z vejplaty má průměrný plat je tady 30 tisíc, ale kdo na ten průměrný plat má, řekněme si to otevřeně, a teď máš toho zaplatit takovouhle daň? No. Ne, to se nedá. To se nedá. A právě protože oni vědí, že Češi, i když mají jednu z nejnižších příjmů v Evropě, tak jsou jedni z nejšetřivějších a máme veliké přes 2 biliony máme úspor jako rodiny. No tak se to nejdřív sebere tím, že se zvednou ty daně, nejdřív se zvedne velká inflace. Inflace je legální okrádání lidí. Ano. Nemusí se dělat žádná měna. Inflace. Jestliže bude 50-80% inflace, totálně sežere všechny úspory. No a pak máme nejvíc nemovitostí v soukromém vlastnictví v Evropě. 2,5 milionu domů, ne bilionu, milionu domů. No protože tohleto tímhletím způsobem z nás tahli peníze z úspor, který jsme měli z dob minulého režimu. Ano. A to jim taky vadí, tyhle ty nemovitosti. No tak nám je seberou. Tohle to já říkám těm lidem. Ale oni tomu stejně nevěří. Dokud k tomu nedojde. Přesně tak. Takže já vemu ještě jeden telefonát. Teďka. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady posluchačka Ladislava z Vysočny. Pardon, musím vypnout rádio. Haló? Tak povídejte, ano. Ve vysílání. Dobrý večer, já vás zdravím, pane Vladimíre. Zdravím pana inženýra Kratochvíla a chtěla bych trošku převexlovat tu smutnou náladu a dostat se na tu nádhernou knížku, kterou pan inženýr napsal od Skřítkovi Dobřejovi a řeknu vám jeden příběh, protože Skřítek Dobřej přes pana Bureše jsem si objednala 2 výtisky, protože mám vnuku vícero a Skřítek Dobřej přišel poštou ten den, kdy jsem dělala pro svá vnoučata Mikulášskou stezku. Takže Skřítek Dobřej a ta nádherná pohádka byla vrcholem a odměnou pro moje 3 vnoučátka a nejstarší vnouče, který už umí číst a je tam krásná typografie, krásná písmenka, takže to čte velice lehce. Už to čte svým mladším a moc panu inženýrovi děkuju a taky jsem nejstaršímu vnoučkovi vysvětlila, kde to pan spisovatel napsal a co to je a proč tam je a on na mě koukal těma modrýma očkama a nestrácejte naději, protože svý vnuky ani si jim nedáme. To je všechno a děkuju vám a krásný nový rok a hodně zdraví. Děkujeme za nádherný slova, Ivany, na měko z toho. Já taky. Takže mějte se pěkně. Vy taky. Děkujeme. Děkujeme moc. Tak, Ivane. Já nevím, co mám na to říct. Poděkovat za krásný slova. Takže Ivane je opravdu, teďka paní ho vykolejila. Mě je dostala. No. Takže já tady čtu další SMSku. Dobře. Pane Kapale a pane Kratochvíle. Je balzám pro mé uši vás poslouchat. Velmi si vás vážím a děkuji za to, že jste.
Přeji mnoho zdraví, síla a osobní spokojenosti nejen v roce 2023, přeje Lenka a dala nám tam úsměv. Lenko, strašně moc děkujem, protože to je přesně to, o čem by ty Vánoce měly být. O tom, že ta budoucnost bude lepší, protože když se budeme snažit být lepšími, tak bude přece lepší i to okolí, ať si to zaslouží nebo ne. Tak a onem se nám krátí čas, mu další Aha. telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Věra z Kutné Hory, Věra Hrunčeková z Kutné Hory a vnuk Lukáš. Dobrý den. Ahoj. Mě dodala paní z Vysočiny odvahu, takže já volám taky ohledně skřítka, dobře je, protože právě ho čteme a bude z toho zápis do 14. deníku. A zrovna včera jsme se bavili o tom taky, za jakých okolností ta knížka vznikla, kde se tam vzalo to věnování, za který mimochodem Ivánkovi mnohokrát děkuju. A tak teďka to slyšel na vlastní ústy, protože pan Kapal avizoval včera, že pan Kratofil dneska bude, takže posloucháme. Takže slyšel na vlastní uši, jak ta knížka vznikla, a protože mu je 10, tak už dostává takovou průpravu do života, už byl s námi dokonce před rokem na velký dobrý. No to je fantazie. To je krásný, ano. Vánoce jsem nestihla vám popřát, ale přeju vám oběma pánové hodně pevné zdraví, hodně štěstí, ať se ty všechny případy vaše dobře dopadnou a hodně lásky v rodině. Děkujeme moc. Mějte vám moc taky. Krásně. Jste zlatá holka, díky moc. Díky moc a nashledanou. My děkujeme, nashledanou. Nashledanou. Ahoj. Ahoj. Tak to jsou krásná slova. Tak já vím další, že teď se rozepsali. To je dobře, než budou další to lidičky, prosím vás, stačilo, já mám ještě odpovídat, tak jako už mě nechvalte. Tak zdravím oba skvělé pány, co říkáte na poslední projev prezidenta Zemana? Bída, děkuji, zdraví vás Míra z Moravy. Pan Zeman, co by vysoký politik na začátku své kariéry v době humanitárního bombardování Srbska, kdy Srbsko v podstatě byla z evropských, malých evropských zemí jediná země, která byla ochotná pro nás, pro Československo něco udělat a to i vyhlásit třeba válku našemu nepříteli. V 68. roce. Tak my jsme si odvděčili tím, že jsme ústy Václava Havla označili nevyhlášenou válku, která byla proti ním zahájena nevyhlášeným bombardováním, které bylo prováděno přes naše území v rozporu s mezinárodním právem, tak jsme to prohlásili za humanitární akt. A tyhle ty věci se dělat nemají prostě. Já jsem teď zapomněl na tu otázku. Co říkáš na projev prezidenta Zemana? A jo, takže pan Zeman v podstatě jako správný politik koukal vždycky především sám na sebe. On z toho prognostického ústavu byl dobře připraven. Jako nechci ho úplně hanit, protože ne všechno, co udělal, bylo špatné. Udělal i pár dobrých věcí. Zase musel se rozhodovat v rámci nějakých kolejí. Nicméně teď na konci své vlády a na konci své životní pouti v podstatě už mu nic nebrání, aby se projevoval tak, jako je jeho přirozenost. To je, takhle se lidé chovají. Jsem z toho smutný, že ta jeho přirozenost je taková, jakou ji právě vidíme. Tak já vám jenom můžu říct, že jsem to jenom říkal, a znovu to zopakuji. Já jsem projev prezidenta Zemana záměrně neposlouchal ani nečetl. A to proto, že až jsem byl jeho příznivcem a voličem a prosazoval jsem ho ve obou dvou kolech přímé volby, tak teď poslední, od toho covidu, poslední dva roky, už není mým prezidentem. On se projevil jako nejhorší globalizátor, jako škůdce této země a já
škůdce moje vlastní země poslouchat nechci. Takže já jsem jeho projev záměrně neslyšel a nelituju toho. Máme tak. Poslední minutu, Vladimíre, prosím. Takže, vážení přátelé, my musíme končit Ivane závěrečné slovo, protože Ivan musí ho nám rychle vodit zomu. Já musím vypadnout, abych stihnul večerku. Policejní hodinu. Jako voják musím dodržovat pravidla. Máme za sebou Vánoce, máme za sebou nejtemnější den tohoto roku, který končí. Máme před sebou budoucnost, která určitě bude světlejší, výraznější. Budoucnost, která bude taková, jakou aspoň do určité míry si uděláme sami. Samozřejmě nežijeme na pustém ostrově, takže neurčujeme všechno, co se má. Jsme vlečeni událostmi a jsou tady rozběhnuty procesy, které nejsou pro nás příznivé. Nicméně český národ prožil spoustu špatných i dobrých věcí. Český národ, země koruny české, vždycky tady byli a vždycky stáli na straně dobra, i když byli začleněni mnohokrát na tu špatnou stranu. Je třeba, aby se každý podíval sám do sebe, do svého srdce, protože my v sobě geneticky máme zakódováno ten vztah k univerzu, k dobru, můžeme říct k Bohu, nazvěte si to každý, jak chcete, podle svého vyznání či nevyznání, ale my to v sobě geneticky máme. Chovejme se tak, aby nás u srdce netížilo, ale naopak, abyste mohli být na měko tak, jak jsem já dneska. Já vám děkuju. Závěrečná slova Ivana Kratochvíla. Já za všechny vás, naše posluchače i za celý tým Svobodného rádia Ivanovi Kratochvíli přeji do roku 2023 jenom to nejlepší a hlavně štěstí, protože když nemá někdo štěstí, kdo má štěstí, má všechno. Takže Ivane, všechno nejlepší do roku 2023, no ale zase nějaký čas ozvu. Určitě přijdu rád. Takže vážení přátelé, Ivan musí rychle ujet, takže já se s vámi loučím. Ivane, měj si zatím hezky ahoj. A já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A jenom upozorňuji, zítra od 20. hodiny tady bude Tomio Okamura a budu se s ním bavit o tom, zdali by měli tu sílu, aby si udělali zkoušku, kontrolu toho, co se děje v té Rybavé. Takže si to nenechte ujít. Vážení přátelé, ode mne ze studia Beta je to dneska všechno. Přeji vám krásný poslech dalších pořadů a dobrou noc.